Čauvec lidi, tady Mavik, já vás vítám u 11. dílu Square Safari Craft. Od minulého dílu se to toho změnilo velice moc. První věc je to, že jsem to trošku zvelebil. Respektive můj kamarád to zvelebil, udělal tuto pokladnu. A tam měl svůj baráček a já jsem udělal tyto tři výběhy pro různé druhy zvířat a budu zvukovat minizo. Zde vidíte člověka, který se snaží přeskočit z výběhu do výběhu. Ale nikdo jen nechce. A my si půjdeme, pro zadu. Hej, dobro, zdrhej. Reklama. Tak, tady. Dobrý, tak máme zebru ve výběhu. Udělám sklo, aby mohli na mojí zebru vidět. Tak lidi, tady vidíte, jak jsem to tady upravil. Instaloval jsem nová skleněná okna, aby se do toho mělo se slonem dalo koukat. Je to dáno tím, že jsem prostě lehčel. Thank you.
Zachary. Zase jsem přeskočil moc se. Jo, dobrý, vzal jsem to vajíčko. Jo lidi, je mi obrovskou ctí představit vám moji novou zoologickou zahradu. Jo, tak kde jsme v zadní části? Tady přišla návštěvnice, na Lumbova zele. A přijdete tady ke stromu. Zaplatíte si. Zde máte jedinečnou příležitost na koupení do výběhu. Zde slon a zadní žirafa. Budete vnitř a tady můžete polovat a naproti slon, který se snaží dostat zpátky do výběhu. Tady je sklo na koukačku na žirafu. Na žirafu. A tady je naše návštěvnice. Symbol našeho přátelství s mým kamarádem. Tak. Já si myslím, že pro tohleto video by to bylo asi úplně všechno. Já se s vámi loučím a u dalšího videa. Ahoj!